Tento muž chce ovládnout svět pomocí obrovských kobylek. Zapojí se však i dinosauři. Co se bude dít dál, se dozvíte z rekapitulace filmu Jurský svět nadvláda. Dinosauři se rozšířili po celém světě a začali žít mezi lidmi. Setkání s nimi obvykle vede k opravdu špatným následkům. Někteří mohou například zaútočit na obytný dům, jiní zničit rybářskou loď nebo dokonce zničit svatbu. Po celém světě vznikají nelegální černé trhy s dinosaury. V rámci boje proti pytlákům povoluje americký kongres společnosti Biosyn Genetics Corporation odchyt dinosaurů a jejich převoz do vlastní rezervace v Alpách. Společnost zde provádí farmaceutický výzkum. Proslýchá se, že v této laboratoři byl naklonován člověk. Je to Maisie Lockwoodová, dcera zesnulé Charlotte Lockwoodové, zakladatelky Jurského parku. Maisie údajně utekla a nikdo neví, kde je. Dvě ženy se v noci vplíží na dinosauří ranč v Nevadě. Jsou to Claire Deringová, která v Jurském parku pracovala, a její kolegyně Zia Rodriguezová. Shromažďují videozáznamy o špatném zacházení s dinosaury, aby tento ranč zavřeli a poslali dinosaury na lepší místo. Jeden malý dinosaur je oddělen od ostatních mláďat. Zia si uvědomí, že je nemocné a nemusí přežít. Claire se rozhodne mláďati pomoci a osvobodí ho. Dinosaura odnesou do dodávky, ve které už na ně čeká jejich kolega Franklin. Spustí se alarm a na ranči se objeví ochranka. Claire nastartuje dodávku a ujíždí z místa závratnou rychlostí, ale strážci je začnou pronásledovat a dokonce na dodávku vystřelí. Claire vjede do uzavřeného areálu, kde žijí různí dinosauři. Ti rozbíjí pick-upy strážných a hlavním hrdinům se podaří uniknout. Když přijde ráno, dohadují se, aniž by věděli, co dál. Mezitím Claireův přítel Owen Grady a jeho přátelé na koních pronásledují stádo parasaurolofů, protože začala lovecká sezóna. Jeden z dinosaurů se od stáda odchýlí. Owen ho dostihne a hodí mu laso kolem krku, ale dinosaurus spadne z mírného svahu, čímž Owen spadne z koně na zem. Dinosaurus se postaví na nohy a snaží se utéct, ale Owen ho přiváže ke stromu a uklidní ho. Pomalu se vracejí zpět, ale na stopě se jim objeví pytlák Rain de la Cour se svými komplici a dinosaura odvedou. V další scéně sledujeme dívku, která štípe dřevo. Je to ta samá Maisie Lockwoodová. Cestou domů projíždí po dvoře se dřevem, když se tam objeví obrovský Apatosaurus. Maisie napovídá dělníkům, že ho lze rozptýlit jasným světlem, a co zabralo. Maisie přijíždí domů. Bydlí s Claire a Owenem v malé chatě v horách. Claire dívce připomíná, že je hledaná a žádá ji, aby byla opatrnější. Maisie odpoví, že jí to jedno, protože je jen kopií člověka. Owen se vrací domů a něžně Claire políbí. Velociraptor na ně dohlíží. Ukáže se, že tento dinosaurus něco ukrývá ve starém školním autobusu. Je to mládě. Běhají spolu zasněženým lesem a najdou roztomilého bílého králíčka. Na malé zvířátko okamžitě zautočí jiný dravec a mládě dinosaura se vrhne na predátora, který má v úmyslu vzít mu oběd. Owen slyší dinosauří řev a s obavami se dívá směrem k lesu. Večer si všichni společně sednou k ohni a znovu vynadají Maisie, že odešla z domu bez dovolení. Hlavní hrdinové netuší, že jsou sledováni. Ráno si pár dětí všimne na farmě něčeho zvláštního. Napadne je roj obrovských kobylek. Dětem se jako zázrakem podaří utéct a zamknout se ve stodole. Tyto obří kobylky se objevují na různých místech, ničí úrodu a ohrožují světové zásoby potravin. Botanička Ellie Sattlerová si všimne, že kobylky nežerou plodiny vypěstované pomocí semen Biosyn. Ellie má podezření, že Biosyn tyto kobylky sám chová a zaměřuje se na úrodu svých konkurentů. Ellie požádá o pomoc svého bývalého milence doktora Elena Granta. Ten po sklenici čaje souhlasí, že společně vyšetří nelegální operace Biosynu. Ellen zkoumá jeden z obrovských hmyzů a říká, že takové kobylky mohou brzy způsobit celosvětový hladomor. Společně se vydají do útočiště Biosyn. V té době přichází do chaty Claire a Owna malý velociraptor. Maisie si ho všimne a nejprve se vyděsí, ale pak mláděti dopřeje sandwich. Zanedlouho se objeví i dinosaurova matka. Jmenuje se Blue. Je připravena kdykoliv zaútočit, přesto se rozhodne utéct. Owen se vydává za dinosaury a Maisie se k němu chce přidat. Pěstouny to však zakazuje. Rozhořčená dívka popadne kolo a odjede do města. Blue nabídne svému dítěti k obědu lišku, ale v tu chvíli se chytí do pasti, kterou tam nechali pytláci. Blue zuřivě křičí, protože jí v zápětí srazí auto. Owen vidí, jak pytláci odvádějí malého dinosaura, ale nemůže nic dělat. Maisie na mostě zastaví cizí žena a za dívčinými zády se objeví auto s pytláky. Owen je svědkem únosu své adoptivní dcery. Utíká domů a bere si zbraň. Rozzuřená Blue však stojí přímo před chatou a není divu. Její mládě bylo právě uneseno. Owenovi se sotva podaří uklidnit. Claire volá Franklinovi a prosí ho o pomoc.
Její příteli prozradí, že muž, který Maisie a dinosaura unesl, Rain Delacourt, je strašný parchant. Naštěstí se s agentem infiltrovali do jeho gengu a mohou sledovat jejich nelegální aktivity. Ellie a Ellen přijíždějí do Biosyn Sanctuary. Dozvídají se, že tam žije asi 20 druhů dinosaurů a jsou představeni šéfovi korporace Lewisu Dočnovi. Ten se chlubí, že už téměř prozkoumali dinosauří genom. Zanedlouho začíná přednáška Iana Malcolma, odborníka na teorii chaosu. Genetické inženýrství prý považuje za poměrně nebezpečnou vědu. Po přednášce Malcolm osloví Ellie a Elena a požádá je o pomoc při odhalení nelegálních aktivit společnosti Biosyn. Ukázalo se, že genetik Henry Wu, který se také připojil k Biosynu, byl Dočnem pověřen vytvořením obřích kobylek. Hmyz začal okamžitě všechno požírat, což Biosynu umožnilo stát se lídrem na trhu se zemědělskými osivy, protože jejich produkty byly jediné, které kobylky nežraly. Až na to, že se ukázalo, že hmyz je příliš odolný a světu nyní reálně hrozil hladomor. Pomocí svých kontaktů ve vládě Claire Owen zjistí, že Maisie a Blueino dítě jsou na Maltě. Agenti Biosynu převážejí dívku a dinosaura ve dvou různých autech. V jednom z nich sedí blondětá žena s naštvaným obličejem a ve druhém kudrnatá žena tmavé pleti. Je to Kyla Vodcová, pilotka nákladního letadla, které rozváží dinosaury po celém světě. Aby zjistili, co se tu děje, vplíží se Claire a Owen na černý trh s dinosaury. Obchod je tam v plném proudu. Claire se v koupelně setkává se stejnou ženou tmavé pleti, Kylou, a ukazuje jí fotografii Maisie. Kyla však zalže, že dívku nikdy předtím neviděla. Na trhu se objeví pytlák Delacourt. Přivítá ho blondýnka z Biosynu jménem Santos, která ho požádá o doručení ještě jednoho nákladu. Atrociraptorů. To jsou extrémně nebezpeční dinosauři, kteří útočí na jakýkoliv cíl označený laserem. Během předávání peněz se objeví místní úřady, které zatýkají pytláky. Dochází k přestřelce. Delacourt se pokusí o útěk, Owen ho pronásleduje. Úřady se snaží zastavit nákladní auto naložené nebezpečnými dinosaury. Owen Delacourta dostihne a strhne se mezi nimi rvačka. Scéna se odehrává v naprostém chaosu, kdy se kolem pohybuje spousta různých dinosaurů. Dva z nich se zakousnou pytlákovi do rukou, než se objeví obrovský rozzuřený dinosaurus. Slyšíme křupání jeho kostí. Blondýnka Santos vydává rozkazy k vypuštění obrovských atrociraptorů z nákladňáku a namíří na cíle laserový paprsek. Lidé se rozprchnou různými směry a predátoři je pronásledují. Claire Santos najde a dojde k boji i mezi nimi. Claire poráží svého soupeře a dozvídá se, že Maisie je již odvezena do laboratoře Biosynu. V místnosti se objeví dinosaurus a Santos namíří na Claire laserový paprsek. Ta při útěku před dravcem musí vyskočit z okna a pak utíkat po střechách. V jednu chvíli visí z balkonu a padá do nákladňáku. Kyla si toho všimne a snaží se ženu dostat pryč od rozzuřených dinosaurů. Ownovi a jeho kolegovi se také podaří zachránit a uvěznit dravce v kleci. Navíc se jim podaří zatknout mazanou Santos. Blondýnka však na Owna opět namíří svůj laserový paprsek a rozzuření dinosauři ho dál pronásledují. Naštěstí se ukáže, že motorka je rychlejší. Kyla a Claire doběhnou k nákladnímu letadlu, spustí rampu a Owen v plné rychlosti vjede dovnitř. Na neštěstí za ním skočí jeden z dinosaurů. Trochu štěstí dravec padá i s motorkou. Claire Owna něžně obejme. Kyla souhlasí, že je odveze přímo do Alp, do sídla Biosynu. Mezitím zaměstnanec Biosynu Ramsey Cole provede Ellie a Elena po laboratoři a pochlubí se úspěchy korporace. Když zůstanou sami, rozhodnou se hlavní hrdinové okamžitě vplížit do podzemního podlaží. Tam už pracuje genetik Henry Wu s Maisie i s Blueiným dítětem. Dívka dává malému dinosauru jméno Beta. Zvláštností tohoto mláděte je, že se narodilo bez účasti samce. To je možné, protože Blue má DNA varana, což jí dává schopnost asexuálního rozmnožování. Henry Wu dívce vysvětluje, proč je pro ně tak důležitá. Charlotte Lockwoodová zoufale toužila mít dítě a použila svou vlastní DNA k vytvoření Maisie. Zemřela na genetickou chorobu, ale podařilo se jí změnit DNA své dcery, aby tuto smrtelnou nemoc nezdědila. Genetik plánuje použít DNA Maisie a Betty, aby zastavil invazi obřích sarančat. Jenže Maisie nechce být pokusným králíkem, propustí Betu a pokusí se utéct. Ellie a Ellen si obléknou uniformu Biosynu a vplíží se do spodních patr laboratoře, aby ukradli vzorek sarančat, ale napadne celý roj agresivního hmyzu. Jako zázrakem se jim podaří uniknout, v tu chvíli se objeví Maisie. Všichni tři si uvědomí, že se odtamtud musí co nejdříve dostat. Ramsey Cole je najde v jedné z chodeb a říká jim, že je také na jejich straně. Ten našim hrdinům ukáže cestu ke kapsli, která je odveze do letadla. Kylino nákladní letadlo vstupuje do vzdušného prostoru Biosynu a Dodge se nařizuje svým zaměstnancům, aby vyřadili systém protivzdušné obrany.
Ve stejnou chvíli na letadlo zaútočí obrovský létající dinosaurus. Začne hořet a padat. Na neštěstí je na palubě pouze jeden padák a tři lidé. Claire se katapultuje, ale dinosauři za letu roztrhnou padák a ona přistane v hustém lese. Když se snaží odepnout pás, spatří žena velkého slepého dinosaura. Ten si Claire nevšimne a projde kolem. Když uslyší kroky jelena, dinosaurus se k němu přiblíží a zaútočí na kořist svými velkými drápy. Claire si odepne bezpečnostní pás, spadne na zem a pomalu se blíží k bažině. Pak se ponoří pod vodu a plave pryč. Když se mu nepodaří najít svou kořist, rozzuřený dinosaurus odejde. Poté, co se Claire dostane z bažiny, si všimne kouře z Kylina letadla a předpokládá, že jsou mrtví. Ounovi a Kyle se však podařilo přežít nouzové přistání na ledem pokrytém jezeře. Vystoupí z letadla a pomalu jdou k nejbližšímu výtahu, když náhle spatří dinosaura s červeným peřím. Je to Pyroraptor. Owen a Kyla se pokusí utéct, ale Owen se propadne pod led. Dinosaurus si toho všimne a plave směrem k Ownovi. Snaží se ho chytit, ale Kyla mu podá ruku, aby se dostal spod ledu. Dravec vyskočí z vody a hlasitě zavrčí. Owen a Kyla se dostanou k výtahu a opustí střechu budovy. Žena jim ukáže přístroj, který by jim mohl pomoci vystopovat Claireinu polohu. Cestou jsou svědky boje dvou obrovských dinosaurů o jelena. Ellie, Ellen a Maisie se ocitnou ve starých jantarových dolech. Jsou spatřeni na bezpečnostních kamerách a Dodgson okamžitě vyhodí Malcolma a Koula za zradu. Oba muži spěchají zachránit své přátele. Ellie, Ellen a Maisie cestou narazí na Dimetrodony, ale Malcolmovi se podaří skupinu před rozzuřenými dinosaury zachránit. Později v noci se Claire dostane na vyhlídkovou věž, tam na ní zaútočí Dilophosaurus. Naštěstí se Owen a Kyla objeví včas a omráčí ho elektrickým obuškem. Dodgson zapálí laboratoř na chov sarančat. Hořící hmyz se uvolní a zachvátí celou laboratoř i veletelství v plamenech. Ohnivý mrak sarančat se pohybuje po celém parku. Auto s Ellie, Ellenem a Maisie sjede ze skály a několikrát se převrátí. Netřeba dodávat, že všichni přežijí. Navíc se také setkávají s Owenem a Claire. Konečně se všechny hlavní postavy znovu setkaly. Ale na radost je ještě příliš brzy. Zanedlouho se objeví obrovský dinosaurus. Lidé se před ním schovají za auto a pak vylezou po vysokém žebříku. Malcolmovi se podaří dravci zapálit čelisti, zatímco ostatní hledají zbraně, které by mohli proti dinosaurovi použít. Hlavní hrdinové plánují zapnout protivzdušnou obranu a odletět v jednom z letadel Biosynu. Kromě toho musí najít a zachránit Betu. Dodgson se snaží uniknout s dinosauřími Embry na jednokolejce. Protagonisté odpojí proud, takže muž zůstane uvězněn v tunelu a stane se kořistí tří dilofosaurů. Maisie a Owen najdou Betu a uspíjí šipkou. Claire a Ellie mezitím bojují s kobylkami. Společně se jim podaří aktivovat vzdušný odstrašující systém. Vezmou sebou genetika Wu, který tvrdí, že jako jediný může kobylky zastavit. Všichni spěchají k letadlu, ale pak se znovu objeví stejný obří dinosaurus. A není sám. Z druhé strany se blíží několik dalších dravců. Nastává mezi nimi skutečný boj o přežití. Hlavní hrdinové využijí příležitosti a prchají z parku firemním letadlem. Bývalí zaměstnanci svědčí proti společnosti Biosyn. Po návratu na pevninu vypustí Wu upravenou kobylku s patogenem, který objevil při studiu DNA Maisie a Betty. Pomáhá zastavit šíření sarančat. Owen, Claire a Maisie se vracejí domů, kde se Beta znovu setkává se svou matkou Blue. OSN vyhlašuje Biosyn Sanctuary národním parkem na ochranu dinosaurů. Dávní predátoři si zvykají žít vedle moderních zvířat po celém světě. A vypadá to, že se jim to daří. Chtěli byste žít po boku dinosaurů? Sledovali jste kanál Movie Kocour. Uvidíme se později.